Koukneme na nějaké inzeráty. 60 za 40 tisíc? Tému zkusit zavolat. Tak. Než někdo přijde, tak ať to vypadá trošku. A? Ano? Souhrada, dobrý den. Já jsem se chtěl tady, jsi našel na bazoši 60 za 40 tisíc. Jo, ještě furt stále je na prodej. Tak to je bomba, tak já bych dojel. A je tam nějaké vady nebo něco? Ne, jenom kosmetika. Jo, tak se uvidíme. Super, dobré, naschle. Jo, tak to je ono. Jo? To vypadá dobře za ty peníze, jako jo, vidím nějakou... Jo, jenom prostě to není ještě umyté. To je bomba. Krasavec. No a co tam je teda špatně, protože za ty peníze to je masakr. Jo, však jak vidíte, tak je to úplně v pohodě. Tady jste strany. Jak tady jste strany? Počkat. No to si děláte srandu. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Ještě než se vrhneme na tohle video, chtěl bych ti představit projekt Izumi, na který se právě teď díváš. A my jsme se rozhodli, že uděláme největší projekt, který jsme kdy dělali. Spojili jsme se s partou Car Vertical, AHA Profi, Miller's Oils a Race Shop a připravili jsme pro tebe soutěž o auto, které bude kompletně drift ready, bude mít body kit, bude mít celopolep od Foliaset a jeden z vás ho úplně zdarma vyhraje, dostane k tomu vybavení, dostane k tomu oleje, nářadí, stane se členem týmu a bude s námi jezdit na akce. Pokud jezdit neumíš, vůbec to nevadí, protože my ti to naučíme. Takže jestli tě tohle zajímá, naběhej na footbokem.eu nebo na Race Shop do sekce blog a najdi tam všechny pravidla a zapoj se do soutěže o tohle auto i ty. No a teď se jdeme podívat na další díl projektu Izumi. Čus, vítám tě u dalšího dílu s naším projektem Izumi. Měli jsme trošku přestávku, protože jsme čekali na díly do Izumi. Dneska tam namontujeme díly, nalakujeme interiér a začneme už pomalu skládat všechny věci dovnitř, takže se máte na co těšit. Hlavně na to, až tam budeme montovat tyhle repráky. Počítek pak? Jo. Tohle je samozřejmě z Izumi, ale ze zadního plata. To my tam už dneska dávat nebudeme, protože auto odlehčujeme. Dneska si zvážíme ty věci a začneme tam montovat věci. Takže na konci videa jsme se rozhodli, že to zajedeme zvážit. A dneska nás čeká co, Hane? Jdem si ukázat díly, co nám došly? Můžem. OK. Jak to bylo ve snowboardiaci? Říkaj! Říkaj! Upřímně, brutálně se neosvědčila ta Montana do interiéru. Montana je dobrá v tom, že kdybyste si krásně lakovali interiér prostě a cokoliv si podřeli, tak budete zaprvé smutní, protože s tím strávíte spoustu práce a času a tak. A druhá věc, když to podřete Montanou, tak zaprvé ta Montana skvěle kryje, krásně se slívá. A když vám cokoliv v tom interiéru stane, tak vy vezmete tu Montanu, zastříkáte lokálně to místo a máte to zase hezké. Takže je to lepší, rychlejší. Přesně tak, tohle vyjde, kluci, vy jste to kupovali? 99. 99 korun jeden spray. Já si myslím, že jich využijem tak na ten interiér tak 6, no, 7. Na Z-ku padlo dost. Ale každopádně za 800 korun vylakujete celý introš. Pěkně si ho odmastíte a... A když se ho podřete, no tak to jenom lokálně pěkně nastříkáte. Jako fakt mě to v tomhle baví, Montana. Fakt mě to v tomhle baví. A tím, že to není klasický spray, ale je to spray na zdi, tak to fakt pěkně drží. Budeme tam montovat plynovou bombu, protože samozřejmě chceme, aby výherce ušetřil na palivu a mohl jezdit na LPG. Přesně tak. A měl víc koní. Jo, to nám říkali Poláci teďka, že Z-ko má bez plynu má 300 koní, s plynem má 400 koní. Želba. Ne, tohle je z želby vykuchané. Ale co nám přišlo z Race Shopu? Tahle závodní napravnice tam nepatří. Ta je na želvu. Tohle je low budget varianta Raidu. Bavíme se o tom, já teďka střílím to číslo, nevím to přesně. Bavíme se o tom, že tady je třeba 79 stupňů vychýlení kol, tady budete mít třeba 63, já nevím, říkám to jenom jako příklad, jo. Samozřejmě to těma raidovými podložkama nikdy nedocílíte úplně toho, jako když máte tenhle obrovský raidový kit. Ale bavíme se o cenovce, 4000, 50 tisíc. Přesně tak. Existují ještě levnější varianty. Upřímně, já bych na tom až tak nešetřil, protože tohle je obrovská výhoda v tom. Můžu ti do toho zaskočit? Můžeš, aha. Lepší varianty nejsou, protože tohle je jedna z nejlevnějších, protože tady stačí jakoby zanechat originál ramena a jenom tam přidat tohle. A když byste chtěli jakoby tu levnější variantu, což je jenom ta podložka, taková ta maličká hokejka, tak musíte koupit stejně ramena ze 46 a ty stojí kolem dvojky jedno.
Takže vlastně tohle je nejlevnější varianta, když si to přepočítáte na práci, čas a díly, které musíte k tomu dokoupit, protože k tomuhle nemusíte dokoupat nic. Navíc je to pevné, je to dobře udělané a je to funkční. Takže rozhodně pokud chcete rejdy na 36. běžte touhle cestou a nekupujte si takhle ty hliníkové hokejky, které jsou úplně na nic a vymačkají se a nefungují. Takže to je, co se týká rejdu. Tyhle budeme montovat na Izumi. Potom tu máme odstínění tepla, to tam vylepíme v motoru jenom kolem pár míst. Kluci to prodávají takhle v rolkách, je to super, protože si nakoupíte rolky, nastříháte si je, nalepíte si je, funguje to. Jaké jsou barvy? Jenom stříbrná, nekupujte si žádnou jinou. Ne, zlatá je lepší. Hej kamo, ale zlatá je víc koní. Že, Hana? Řekni jim to. Prostě je to větší styl, protože zlato je dražší, takže budeš mít dražší auto. Zatím nám tu přišel termostat. Je lepší, rychlejší, protože... Má být koní. Ne, ale... Otvírá se v 68 stupních, tak. Takže... Musíš vysvětlit lidem, co třeba neví, k čemu složí termostat, protože teď, samozřejmě spousta lidí... Teď jsem to chtěl říct, ale ty mi do toho skáčeš. Promiň, tak promiň. No, tak termostat služí k tomu, aby se mohlo otvírat mezi malým a velkým okruhem vodního chladiče. Díky tady tomu se bude otvírat ten velký okruh dřív, což znamená, že dojde k rychlejšímu chlazení auta i oleje, takže to bude lepší, rychlejší. Protože když stavili si ze Česku, tak nepočítejte s tím, že s tím nějací Jediové, jak říká Víťa, budou driftovat a samozřejmě to auto dostává větší pecky. A nejdůležitější na autě, to si pamatujte, je ho uchladit. Jakmile ho uchladíte, tak všechno funguje, jak má. Takže proto jsme objednali, kolik si říkal, 60? 68 stupňů. A normálně se otvírá při 90. Při 90. Což je jako dost velký zásadní rozdíl. Takže to auto se bude mnohem líp chladit, bude to líp fungovat a mohl by vydržet i díl díky tomu. Jako další věc, tady máme nábu. Jak jsme říkali, my tyhle videa chceme hodně dělat jakoby i tutoriály. Samozřejmě máme spoustu různých náb, jsou levnější, jsou dražší. Tadle je skvělá v tom, že je strašně úzká. A já úzká. Tahle nába je lepší v tom, že je úzká. Jsou samozřejmě levnější, které jsou třeba brutálně hrubé, ale zase, když si dáte širokou a k tomu ještě odsazení, tak se může stát, že ten volant bude mít strašně namačkaný na sobě. Budete pusinkovat volant. Tak, takže pokud chcete třeba víc odsazený volant, je lepší si dát tuhle. Nebo posundávací nábu, tak, ještě na to, tak tohle je nejlepší. Je lepší mít prostě tu uši. Jako další věc, to ukážete, novinka totiž. Já jsem objednal ten... Brand new? Ten special. Protože kluci na Race Shopu mysleli na řidiče BMW, no, tak udělali jokamu. Tenhle volant tady s barvama BMW, s prošitím, kámo, BMW. A to je jen všechno, protože ne, k tomu je samozřejmě klaxon a k tomu klaxonu samozřejmě je samolepka. Jsou tři varianty. Ale vy si můžete vybrat tři varianty. Takže vlastně si koupíte volant, takhle BMW pěkně, BMW styl, s prošitím, s touhle trikolorou a ještě k tomu máte tři samolepky na klaxon, což je super. A samozřejmě kabliky, které my nepoužíváme. Ale mě to mega baví, jakože mě to mega baví. Fest? Ještě tady je pěkně detail RS. Takže úplně super za mě. Jako kdo má ani rozničený volant, jo, tak tohle to je mnohem levnější varianta, tohle než to top. Prostě... A hlavně kluci zesilili ten volant, takže prostě je fakt pevný, bytelný, funkční a za mě jako super nápad. Big up za tohle. Potom jsme se bavili ve videu o nakupování o těchto vyvažovacích tyčích. To je takhle to, když jdete po tom laně a potřebujete vyvažovat. To je... A tohle je na kolo. Tohle jsou samozřejmě rozpěry zadní a přední. Říkali jsme si, že to je lepší, protože přece jenom ta kastle už je trošku starší a měkčí. A tohle to trošičku zpevní. Samozřejmě se dělají i kříže různě na podvozek a spousta dalších věcí. My jsme šli variantou tohle, protože to taková ta nejzákladnější věc, co můžete asi udělat. Pásy. Ale tyhle jsou super. Han vám to řekne, protože je to nová kolekce. Je tam spousta změn. Kamo. Mají už spousta lidí od nás a všichni jenom brutální chválu. A já musím říct taky. Já vím. A ty, co nemají, chcou. To je pravda. Protože nejsou. No teďka jsou zatím nějaké skladem, ale limitky už podle mě nejsou. No právě, že nejsou. No. Já k tomu nevím. Toto je nejlepší. Dobře, tak já vám to řeknu, že Han se stydí. Já se nestydím, prostě Han se stydí, Han se stydí před holkama. Jsou to klasické široké pásy, určitě všichni znáte ten pocit, že se vám to zařezává tady kolem krku, protože
ty pasy samozřejmě řežou. Kluci to vymysleli tak, že tady udělali takové polštáře, které brutálně dobře fungují. Fakt si to dotáhnete, povolíte, jak potřebujete, je to mega komfortní. Automaticky jsou to 5 body. My upřímně moc ten 5. bod nevyužíváme, ale sem tam se používá. Tady dáme. Tady dáme, jo. Jsou tady i ty šroubky na uchycení, ty oka. A je tady i taková přeska, kterou si vlastně zapnete tady. Upřímně, já jsem si na ní zatím nezvyk a nezapínám si ji. Jakože nepřišlo mi to jako úplně, že bych to jako potřeboval. Protože tě to zdržuje a my bohužel potřebujeme. To je pravda, jelikož my to máme jakoby šoukáře, tak by nás to zdržovalo. Přesně tak. Ale tenhle polštář úplně top. A zatím fakt všichni, co je mají, tak je brutálně chválí i od nás z týmu. Pokukujete po nějakých pásech, tak upřímně za ty peníze to nemá žádnou konkurenci. Ani prostě vás, ani vlastně prostě nejsou teďka jakoby. Ani vlastně celkově jako. Takže tyhle ty seženou. Tyhle jo. Tyhle barevné. Tím vankoušíkem to seženou. Barevné varianty ano, ale limitka už si podle mě myslím, že není vůbec. Fakt. Najdete je v několika barevných variantách a za super peníze. Samozřejmě pokud budete chtít, Jiřík vám tu hodí slevový kód, máte tam poštu zdarma a máte tam slevu. Na Races, na všechny produkty Races máme větší slevu než na ostatní produkty, což je super. Takže za to děkujem klukům, že nám poskytli lepší cenu. Pojďme dál. Takže máme tady budík na teplotu vody, budeme si ho tam montovat. A tohle k tomu budíčku, aby nám to ukazovalo teplotu. Tohle je redukce, do které vlastně zasunete točidlo. Musíte naříznout hadice a jde to mezi ní. Jo. Všechno si ukážeme, jak to tam bude montovat. Přesně tak. Takže to máme takový balíček, který potřebujete k sobě. Ty a máš zde co? Máme silen bloky na převodovku a zde máme silen bloky na motor. Je to lepší v tom, že staré siláče jsou většinou už vytrhlé, anebo před vytrhnutím. Anebo staré. Nepřenáší tak dobře jakoby sílu toho motoru přímo na ty kola, jak už jsme se bavili v minulém videu. A tohle nám pomůže v tom, aby jsme přenesli rychleji ten výkon toho auta prostě na ty kola a šlo i lépe prostě do driftu. Samozřejmě se nezačnou vytrhávat jak přesně ty tak staré. Protože ty staré už mají nějaké roky. A i když koupíte nové druhou výrobu, tak stejně se vyrobí. Přesně tak, protože zase to auto je koncipované na běžnou jízdu a ne proto, aby s ním nějací Jediové driftovali. My jsme to vysvětlovali všechno v nakupování těch dílů. Takže potom jsou ještě hliníkové, které si můžete koupit, ale tam už jsou ty rázy do toho auta cítit docela dost. Já to mám vlastně hliníkové na 36. Tak nastartuje, tak se celé auto třepe. A potom to přestane, jak se to klidní. Jo, takže já bych určitě šel na takovéto hobby ježdění a na víc daily bych šel na tyhle klasické poliuretanové, protože je to takový zlatý střed. Takže to si tam taky namontujem. Máme tady, to je tvoje parketa. Barvu na třmeny. Koně navíc. Máme červenou. Jsou dvě varianty a je to od firmy Foliatech a vyrábí ještě ve formě spreje a tady máme, že si to natřete. Já mám radši tu natírací, protože lépe to kryje, když jsme minule stříkali třmeny s tím ve spreji, tak nám to zajebalo celé auto, přijel tady Paťa z Vyleštěno, aby to vyleštil a byl totálně nasraný a už to dělat nechce. Protože jsme samozřejmě správní, ten proces je ten, že musíte sundat ty brzdiče a lakovat je někde jinde, ale to se nám samozřejmě nechtělo. No to ne, právě, že oni tam, jakoby, je tam tvrzeno, že si to právě jo, můžu dělat na autě, jasně, tak, ale no, poletává ta barva, tak se dostane úplně všude a všechno vám to zajebe. Takže lepší ten štěteček, jak říkal Han, líp to kryje, máme s tím lepší zkušenost prostě. Jo. Potom tu máme tažné oka, na přední, na zadní část. Nepodceňujte to, když to někam pošlete, je lepší ho vždycky mít. Stojí to pár korun, dá se díky tomu mnohem líp manipulovat s autem, než abyste to tam dávali různě někde pod autem. Takže to si tam taky určitě. A přichytávajte to prosím do výstuhy nebo do kastle, ne za narazník, a nebo za plastové věci. Já jsem viděl kamo takové. Já nechci být hnusný, ale už jsem pár aut takových viděl. Já jsem viděl třeba memečka, jak to bylo přitáhne SK páskou kamo a tak. Právě. To nefunguje to ten přenos té síly potom. Jako je to styl, ale prostě snažte se, ať je to i funkční a přesně nebudu tak se vám lidi smát. Přesně tak. Napadla nás ještě taková věc, protože spíš nám došla taková věc. No ale počkej, my jsme neřekli tu zásadní věc. Tady byly koroze od takzvaného korobrouka. A ty už jsou vyvařené, zatmelené a Hans spravoval ještě ty spravoval ten plíšek na pedál, protože ten se strašně rád urvává. Ano, velice rád. Na 36 ten pedál je zaražený na takovém plíšku a vlastně chodí po tom vrchu, po tom plynovém pedálu. No a jak prostě se
jak vlastně se hýbe, tak to hýbe s tím plíškem a on se urve. Vychází tam prostě unava materiálu a on se urve. Už je prostě starý. Unaví se prostě. Chytne infarkt a je konec. Haník to celé převážil, takže ten bod tam bude držet pěkně jako za mlada. Napadla nás ještě věc ta, že se musí dovařit držáky na sedačky a na ty pásy. To znamená, budeme lakovat až v pondělí. Máme vlastně další věc, co můžeme dělat. Bodykit. Dorazila nám půlka bodykitu. Rozšíření. Ještě nás čeká druhá půlka. Aha, už myslím, že máme všechno. Nemáme ještě všechno, ale dneska si namontujeme tu první půlku, takže si ukážeme to, jak to auto rozšířit. A druhá varianta, pokud máte úplně zhnilé lemy a nechce se vám vyvařovat, tak můžete použít tuhle variantu taky. Protože spousta 36 je brutálně zhnilých. A mrzí mě trošičku, že tahle není a my ji budeme rozřezávat. No, to je pravda. Protože tyhle lemy jsou fakt pěkné. Že na to, jako těhle pár děr, to je úplně v pohodě na 36. No to je. Hej, doufám, že se nerozbiju. Tady mrtě pokladu nahoře. Hej, co to je woofer tady? Dobré, takže jdu vám to podávat, jo? Jo, nevím, jestli to je on. Tak přilož. Protože my tohle máme i na moji růžovku. Jsou dvě varianty, kdybyste někdo potřebovali tyhle felony na 36, tak klidně dejte vědět. Umíme je od kluku sehnat za trošičku lepší penízky. A jsou jak na kupečko, tak i na sedan. S tím, že na sedan to mají kluci vyřešené parádně tak, že je to pěkně rozdělené. To znamená, tady je jeden díl a tady je stejný díl. To znamená, pokud byste potřebovali... Takhle to není, jo. Pokud byste potřebovali i na sedana tohle rozšíření, klidně napište a nějak to vymyslíme. Dneska nám dorazil i nový blatník, který rovnou rozřežem, to cením strašně. Můžeš vidět aspoň teďka, když máme sundaný. To rozšíření není až tak velké. Je to pár centimetrů, samozřejmě dá se ještě ušetřit tím, že uřežete tu hranku. Tady tuhle, tak ještě můžete ušetřit trošku rozšíření. Je to lepší, protože když dáváte rejdy, dáváte větší kola a tak, tak je samozřejmě lepší mít to auto co nejširší. Ale tohle je pořád super v tom, že to pořád vypadá jako sériové auto. Když tam dáte Pandem nebo cokoliv, tak už je to brutálně rozšířené. A proto my jsme zvolili tuhle variantu, protože to máme na všech autech kompletně a chceme k tomu dopasovat část bodykitu, kterou si ještě ukážeme v dalších dílech. A teď si jdeme rozřezat úplně nový blatník, protože tam ten byl tady prokousaný. Máš na to někde? No, hele, našel jsem kousek asi. Vidíš, jdem po stopě. Jdem po stopě, kamo. Je to asi z toho, že ta barva odpovídá. Jinak jsem dneska volal s Mentem a jedeme za ním a budeme už natáčet nultý díl drift projektu. Krásná díra. To nebude z toho. To je myší díra takzvaně. Tak Haní, počkej. Pojďme ukázat, jak se montuje bodykit. Takže toto je laminátový díl. Toto je plechový díl. Přiložíte. Dopasujete si. Jenom bych chtěl říct, nepočítejte s tím, že si koupíte nějaký laminátový bodykit a bude to 100% fitovat. U tohohle to třeba sedí pěkně. Ale je spousta bodykitů, které tam pasujete úplně jako na sílu a prostě nesedí. Takže takhle si to napasujete cca na auto. Samozřejmě to nebude fitovat úplně přesně, protože tady vám zavazí teďka ta hranka, která to nebude. Záleží jak u kterého bodykitu. U Rocket Bunny nebo u Pandemu to děláme většinou tak, že si přiložíme ten lem, uděláme si čáru nebo uděláme lepicí páskou místo, kde je ten lem a potom si tam uděláme čáru fixou, kterou řežeme. Takže takhle to vypadá potom. Takhle si nakreslíte kružnici toho místa, které chcete vyřezat. Já si myslím, Hani, že to budu muset vzít víc tady, protože to tady zavazalo. U předku je to jedno, ten si říznete a je prostě pryč, napasujete ho tam. Budeme to dělat asi na nitovací vložky, ne? Jo. Jsou dvě varianty, buď toto nanitujete, anebo dáte přes takové ty nitovací kleště závity do toho a našroubujete je tam. U těchto felonů jsme to je pravda neřešili, ale u těch ostatních bodykitů to všechno děláme šroubovací. To znamená, když si urvete lem, třeba na Z-ku, když si urvete lem, tak ho odšroubujete a našroubujete nový. Je to lepší. Když by si mi ten lem praskl, nebo by do někoho naboural, nebo cokoliv, tak bych to musel všechno odnitovávat. A to je zbytečně ztráta času a samozřejmě ty díry jsou potom větší. Tak to takže, máš za 5 minut. Takže si to odšroubuješ. No, to se bavíme o tady tom bodykitu, tam ten není tak široký a jako málo kdy se stává, že ho prostě prasknete, tak tam dáme nity.
když nejede Han před Lukášem. Budeme to řezat klasicky flexou, ne? Jasno, jasno. Jo? Dá se to flexou, nebo se teda potom takovou tou pěknou pilkou, ale Han radši řeže... No přesno, pěkně flexou. Han radši řeže pořádně. On už má to flexu v ruce. Flexou. Jo? Flexou. To vlastně, kdy to přišlo? Dneska, včera? Dneska ráno v 9. A jdeš to řezat? Hm. Brýle máme. Jdeme řezat. Dvakrát řeš, jednou měř. Když se podíváte na ten podběh, tak to bylo fakt pěkné. Ty bys ho chtěl na daily, že? Jo. Tak já si to jednou splním. A tohle to ale rozřežeš. Tohle už ho rozřežu, no. Vypadá to pěkně, no. Je to halus. Je to halus. Tak no nic, jdem to nařezat. Jo, možná jsem dal tu lištu, potom ji tam byš tak vrátil. Ší. To na klipsnách, jo? Čekáš, tam bude nějaké lepidlo. Já taky, normálně ještě originál klipsny. Husté. To se taky jen tak nevidí. To naštěstí všechno mám, takže dobrý. Tak, já si ještě jednou přiložil ten body kit. No. Kaj jsem mu dal. No to jo. Baterka. Ani proč to vlastně děláš? Abych mohl ohnout ten plech, protože celý plech bych neohl tak, abych to jakoby přimáčkl tady tak nahoru. Už jsem dovez vrtačku. Tomu plechu. Zpět. Takže takhle to budu moct ohnout. To se tam přivaří. To je takzvaný styl ježek. Zatmelý a dobrý. Protože to nemusíte mít celé jakoby zabudované prostě ty sváry. To stačí mít prostě bodle k tomu plechu. Doříznete to a zatmelíte a máte prostě hotový body kit, protože nic jiné, jakoby můžete to vybodovat celé, prostě ať to máte jakoby pěkný plech, jenomže je to úplně zbytečné. Naprosto zbytečné a zbytečně namáháte ten plech a ochuzete o tu barvu, co měl, takže to může znovu začít korodovat, takže bych to zatáhl tmelem a když tak bych to zevnitř vyvoskoval. A budem tady dělat linku na prasknutí gumy, nebo na to kašlem tady u tohohle, tím, že ten bodyky není tak široký a bude tu tohle. Právě, že uvidíme, jak to bude vycházet, jak jo. To prostě doděláme, jak se podíváme a... Takže standardně, já jsem musel chvilku zmizet pro vrtačku, protože na mý kolega odvezl na kancel. Standardně se to dělá tak, že buď to udělám, to zohnete, anebo se tam dovaří ještě takhle plech, když vám bouchne guma, aby vám neurval ten body kit. Ale myslím, že tady to nebude třeba tím, že je ten, to zvětšení jenom fakt maličké. No. No, to je, no. To je úlet. Jakože to jen mé, fakt je to škoda. No. Ale už je to rozřezané. Hmm. Ale je to masakr. Jakože fakt je to masakr, hej. Já myslím, že to auto nás bude trápit v nočních murách. Hmm. Hej, zpráva pro ty, co to, kdo to vyhraje, jestli to rozbijete, hej. Je strašně moc možností, jak tohle vyřešit. Někteří to jenom ohnou, zatmelí. Přehnou. Někteří to jenom ohnou a nejdeš sem vůbec nic. To se mi nechce dělat. Potom je tady ta varianta na budování. Někdo dokonce jenom ohne ty píšky a tady tak si je prostě chytne texama a zatmelí. A nebo někdo to prostě vyvaří úplně kompletně, ať tam není žádná dírka. Já řeším tuhle variantu. Very good better. Tady to teďka prostě zatmelím ty díry. A tak i tak stejně to kolo to prostě ošmrdla a vy stejně budete muset někdy prostě řešit nějaký nástřit znova jako vždycky. To tak prostě je. Tady to můžete vidět na 92. Tím, že tady je fakt široký body kit, tak se udělal ten body kit tak, aby licoval přímo po ten laminát. To znamená, ochrání to před těma gumama, když jsou sjeté, tak oni začnou lítat, že ten vzorek se začne celý odlepovat.
a nebo nedej bože zbouchne, tak by mohl odletět celý bodyky. Takže tam dává ještě takovýhle ochranný plech. Ale tím, že tady to rozšíření není tak velké, tak si myslím, že to nebude tak důležité. Jo. Na Z-kách máme taky prostě ty ochranné plechy, protože to Rocket Bunny je fakt široké. A jak říkám, stačí to nabodovat. Stejně, auto nemáte celé ze sváru, máte ty díly stejně nabodované, tak proč by to nemohlo být takhle? To je moje rada do života. I kept the faith, keeping the faith. I know you got it. Yeah, out of my way. Give me some space, just family around me. Hey, putting in work, won't say a word until they announce it. Hey, determined to get it, I'm focused and driven. What you know about it? I'm just working on my trophy speech. My trophy speech. I'm just working on my trophy speech. My trophy speech. This for the fam, this for the whole team. I'm just working on my trophy speech. Pro dnešek máme hotovo. Viděli jste skvělou dělbu práce tam. Petí a tady Petí. Takže jsme to zvládli. Máme udělaný body kit, půlku body kitu. Viděli jste, jak se zadělávají ty lemy. My jsme toho dneska nestihli, protože to trvalo dlouho, protože nás tady klasicky byla parta. Kecali jsme, dělali jsme bordel a my jsme toho nestihli. Takže pokračování v pondělí a jdeme do pondělí. Máme tady konečně dotáčení, vážení. Myslím si, že tak za měsíc a týden zhruba bude Izumi hotová, budeme o ní losovat konečně. Každopádně, kdo neví ještě cokoliv, tady v komentářích. A my si jdeme teďka říct, kolik váží všechny věci z 36. Vzali jsme to na váhu tam k nám, v dodávce celé, ať se nemusíme po kouskách vážit. Ta výsledná váha, která se odlehčila, to znamená všechno, co jsme z toho vyházeli, se odvezlo. Samozřejmě ano, dali jsme tam nové sedačky zpátky a tak, takže se to trošičku poníží. A nás zajímala váha toho, co vykucháme ven, tak kolik je ta celková hmotnost toho. A ta celková hmotnost je 113,4 kg jsou všechny tyhle věci, co jsme z toho vytahali úplně kompletně. Takže najdeme si výherce v tomhle videu. Já jsem si právě zapl to video, ve kterém se soutěžilo a je tam 1000 komentářů. Takže jdeme hledat, kdo se trefil. Toho, koho najdeme úplně první, tak ten vyhraje. Tak pojedeme teďka od nejstarších komentářů nahoru a uvidíme, kdo bude první, co se trefí. Každopádně Štěpán Dočkal 357 se skoro trefil, protože hned druhý komentář je 112 kg. Ale uvidíme, jestli tu je 113 nebo 113,4. 112. OPH 643. OK, to je zatím nejbližší. Hodně vás hlasovalo pod 100 kg, co se dívám. Nejvíc je tu mezi 70 až 95 třeba. Kontrolo RSVK, zatím 114, vyskrinuju si tě. Hej, nikdo nenapsal 113, to mi říkej. 103. Kamo psycho label 113,7 zatím. Jsi nejblíž. Já si myslím, že to nikdo netrefil už blíž. No, tak kecam. Máme 113,5. Ne. Jo. Tak pojďme dál. Marek Balčák 243 zatím vede. 113,5. OK, jsme na konci. A tím pádem vítězem se stává Marek Balčák 243. 113,5 kg, každopádně hodím vám screen tady do videa, 113,5 kg. Kamo, gratuluju, napíšem si do zprávy, jehalu, že to trefil o takový kousíček. Kdyby to někdo trefil úplně přesně, tak je to masakr. O 100 gramů, o 100 gramů se netrefil akorát. Takže gratulace, kamo, a my jdeme teďka pokračovat v instalování bodykitu. Každopádně já jsem fasnul od Mildis Folia setu, jeho nový merch. V tomhle díle jste viděli, že se namontoval body kit, dá se nemá na nity, i když standardně se to třeba dělá tak, že se to dává na ty zavitové vložky, to jsme si říkali, ale tady to není úplně třeba. No a novinka, kterou jsme stihli udělat, než jsme to natočili, ale funguje to stejnou technologií, tak je JDM body kit. Ten se udělal taky na nity a největší halu z toho JDM body kitu je, a za mě obrovská výhoda každopádně, že se to dává na originál narazník. Hmm. Protože ty laminátové uchyty a ty narazníky to prostě nevydrží. Můžu se pát zde. Toto je japonský salát, prosím.
Je to kompletně rozpraskané, uchyty jsou dojebané. Samozřejmě je to tím, že to sem tam dostane nějakou kolizi, ale moc jich není, takže ono to prostě samovolně tak praská. Fakt? Fakt? Prostě to lamino není tak odolné. Mně se strašně líbí, že kluci, co vyrábí ty bodykity, to vymysleli tak, že to vlastně napasuješ na originál kostru toho narazníku. Ty ho vlastně tady zezadu pěkně obřežeš. A vlastně to nejdůležitější, že zůstane originál, takže to drží tak, jak má. Funguje to dobře. Můžeš dokonce použít i na originál výstuhu, která leží tamhle. Což je taky velká výhoda, ale my, protože stavíme drift auto a chceme, aby to bylo co nejvíc drift a co nejvíc schopné a funkční, tak tam montujeme bash bar. Můžeš klidně hánit, protože v téhle pasaži se ještě zatím moc nemluvil, tak můžeš říct, na co je bash bar. No funguje docela dost podobně jak výstuha, akorát ten bash bar toho víc drží víc. A hlavně i níže položený, takže i když máte třeba nějaký větší chladič, který míří až dolů, tak je menší šance, že ho prostě rozbijete. Chrání to vlastně to nejdůležitější, a to motor, chladič a ty věci, co jsou prostě dál za tím vežbarem. Yes. A vypadá to dobře. To je takový bonus toho celého, ale samozřejmě je to kvůli funkčnosti. Dozadu se dává ještě potom zvedací bod, vlastně takový vežbar se zvedacím bodem, a my už tam zvedací bod máme udělaný, takže jsme to neřešili. Ale ten předek jsme chtěli mít ochraněný co nejvíc. Samko, ty to máš taky tak? Já mám těž bežbar a podržalo to viac menej ten crash na Libroze, takže... Já, ano, vlastně jaký vyletělo auto, že? No? Husté. Jinak je tady za náma Samko stavej, to jste si už asi všimli v tomhle záběru. Takže vlastně, jak ti to auto jumplo tam do těch pneumatik, tak to ten bežbar zachránil celý ten spodek, jo? Aj vzadu viac menej to podržalo proti tým betónom. Sice to vyhlo pol karoserie, ale utlmilo to ten náraz a vpredu to zachránilo viac menej chladič a aj servo. Tak bežber máme nainstalovaný, shodíme si teďka auto dolů a nainstalujeme si tam ještě prahy, nainstalujeme si tam přední nárazník a ukážem si, jak auto vypadá teďka na bodykitu. Tak pomaličku se blížíme do konce tohohle dílu. Každopádně auto už zvenku nevypadá ještě hezky, ale už má na své bodykit. Má felony, ty jsme si ukazovali, jak jste přidělávali. Má JDM bodykit přidělaný, vlastně jak jsem vám to ukazoval vepředu, tak je to i vzadu, pěkně nanitované na originál nárazníku, což je super, protože ty originál uchyty drží prostě nejlíp. Tady se ještě potom musí doříznout takhle část toho nárazníku, to se musí udělat vždycky, když se to upraví a vyřeže. V minulém videu, kdy jsme točili jenom to, co se děje s Izumi, jsme se vás ptali, jestli nechat tak dlouhý výfuk nebo ne. Takže opište nám ještě do komentářů pod tohle video, jestli nechat takhle dlouhý výfuk, anebo jestli ho zkrátíme pěkně třeba takhle. Vždycky jeden kratší, jeden delší. Takhle. A přidělali jsme tam i tohle křídlo. Nepožíváme už tolik daktyly, ale spíš tady tohle jakoby takhle rovné křidelko. To se přidělává klasicky tady na šroubky přímo do kufru. A já si myslím, že už to začíná vypadat pomaličku, ale jistě parádně. Dodělají se ještě nějaké věci zvenku, nakoupí se ještě lišty a další věci. V dalším díle se buď podíváme na montování interiéru a věci okolo něj, a nebo si budeme objednávat kola na auto, protože samozřejmě taková tramvajka z toho zůstat nemůže, a objednáme na to nějaké pěkné, fešné kola z race shopu. Tohle je v tomhle díle asi úplně všecko a vidíme se v dalšího dílu projektu Izumi. Měj se hezky a zatím čau! Fucking